Když tam přijdeš a koukají na tebe tím zadumčivým pohledem na úrovni a hele, já už jsem jako podříz 20 chlapů, ty budeš 21. Takže dolarový miliardář se z té situace dostal tak, že se z toho prostě vystřílel, vytáhl vlastní bouchačku a ze zadní sousedla je prostě prokropil a utek z toho auta. Bezva, tak jdeme na to. Pověz nám, kdo seš, co děláš, jak ses k tomu dostal, co by o tobě diváci určitě měli vědět. Tak předně díky za pozvání. A moje jméno je Petr Moučka. Já jsem hlavní instruktor a zakladatel systému reálné sebeobrany Sorudo, což je, řekněme, originální koncept řešení a nějakých konfliktních situací. Mhm. V čem je to Sorudo specifický? Čím se jako vymezuje oproti ostatním? Je v něčem jiný? A já bych řekl, že ve všem, že máme dost originální přístup, že hodně věcí děláme jinak a jako namátkou to, že se fakt soustředíme na to, aby to byla reálná sebeobrana. Takže pro nás to znamená, že se jako na nic nehrajeme a snažíme se jako všechny situace vysparingovat, tak aby ty lidi trénovali v reálném načasování, v reálném kontextu, aby tam byly modelové situace, takže hodně těch věcí se řeší po tmě, hodně těch věcí se řeší s reálnou krví na určitém levelu a hodně těch věcí se řeší prostě v reálném kontextu. To znamená, klíčový tam pro nás je nějaký načasování a to, že jako vždycky očekáváme spíš horší variantu a na ní se připravujeme. A krom toho, že teda to děláme reálně skrz nějaký modelové situace a nějaký scénáře, který ty lidi musí řešit na tom tréninku, tak vedle toho jsme komplexní sebeobrana. To fakticky znamená, že máme nějakou prekonfliktní, konfliktní, postkonfliktní fázi zjednodušeně a trénujeme, jak se tomu boji vyhnout a na úrovni nějaký verbální sebeobrany. Když už ty lidi bojují, tak aby to bylo hodně efektivní, aby ta situace byla vyřešena maximálně do 3 vteřin, nezávisle na tom, kolik je tam soupeřů, nezávisle na tom, jak jsou ozbrojení, nezávisle na tom, jak drastickou situaci ty lidi musí řešit. A musí být i jedno, jestli je to prostě malá holka, která se brání velkému chlapovi. Jinak řečeno, jdeme hodně na brutál, jdeme hodně tak, aby to opravdu fungovalo malý holce proti velkému chlapovi. V zásadě to znamená jako bodat ty lidi do očí, aby ta holka tu situaci přežila. No a pak je tam nějaká postkonfliktní fáze a pro nás to znamená, že přidáváme první pomoc jako logickou součást toho, že ať už jsem odešel z toho boje zraněný, což je fakt častý, typicky se bavíme o tom, že je to nějaký boj na nože, takže budete minimálně škráblí, spíš řízlí, spíš seklí, je to dost pravděpodobný a musíte být schopný ošetřit sami sebe a nebo někoho, koho jste tam přišli chránit. Dost možná jste zasáhli v nějaký situaci, kdy někdo tam zůstal po tom boji ležet, typicky vaše přítelkyně, typicky váš kamarád a musíte být schopný vlastně s ním něco udělat, i když jste ten boj vyhráli. Až po nějakou právní dohru a to, že ty lidi musí vědět, co bude následovat v kontextu, hele, porubali jsme se na nože, co bude dál. Má spousta dalších věcí. To je zajímavé, jak tohle celý vzniklo. To jsi jako ses někde naučil, nebo... Tyjo, já jsem se věnoval bojovkám od 6 let svého věku a dělal jsem jich hodně najednou. Takže v součtu jsem měl nějakých 35 let zkušeností s různýma bojovýma sportama, bojovýma uměníma, než jsem se vůbec pustil do Soruda. A každopádně Sorudo už dělám přes 20 let, teďka asi 22. A my jsme ho různě modifikovali, ten náš systém je primárně jako postavený pro lidi, kteří budou vždycky tahat za ten kratší konec. To znamená, ať už to bude o tom, že tě napadne skupina, nebo to bude o tom, že ten útočník má nůž, nebo to bude nějaký aktivní střelec, který v metru začne střílet do lidí a ty musíš být schopný to vyřešit a ochránit sebe, svoji rodinu. A tak jsme to postupně modifikovali a z toho opravdu tradičního pojetí a těch tradičních systémů klasických sebeobran, jako bylo jiu-jitsu, okamžitsu, Wing Chun a Musado, kde jsem měl nějaký stupně, tak jsme vlastně přecházeli skrz tohle a skrz to, že jsme vlastně cvičili různý výrazně slabší děti, holky, seniory, handicapovaný a modifikovali jsme ten systém pro ně. A díky tomu jsme vlastně museli furt zjednodušovat tak, aby to pro ně bylo snadněji naučitelné, aby to pro ně bylo efektivnější. Prostě tak, aby jim to jako reálně fungovalo, i když prostě jednoznačně jsou v té pozici toho slabšího. No a to paradoxně potom vlastně líp fungovalo i těm bojovníkům. Protože i ten bojovník vždycky
Jestli tě někdo napadne, jestli jsi bojovník a jestli tě někdo napadne a vybral se tě jako oběť, tak je nutně větší než ty, silnější než ty, nebo jich je víc, nebo jsou ozbrojený. A to prostě nevybojuješ na úrovni férovýho boje. A to znamená, my jsme to nakoncipovali tak, aby to fungovalo knihovnicím, kterým je 60 a jako fakt nejsou zvyklí se hýbat a přesto se tomu feťákovi v té knihovně ubrání. To potom prostě tý holce na té ulici nebo tomu bojovníkovi funguje o to líp. To je ta logika toho vývoje, toho systému za těch 20 let. A co byla nějaká tvoje motivace, proč ses do toho pustil? Co tě k tomu vedlo? Protože bojovky jako takový dělá spousta lidí, ale spousta lidí vlastně jenom dál posílá nějaký systém, který se sami naučili. Co vedlo k té inovaci? Tím, že jsem toho fakt dělal hodně, tím, že jsem měl jako vlastně docela hodně zkušeností z různých stylů a často prostě jako mnoho let, tak jsem vlastně jako objevil nebo přišel na to, že většina těch systémů mně přišlo, že lžou. Jako zjednodušeně, že v tomhle smyslu jako slibujou něco, čeho nejsou schopni dosáhnout. Slibujou realitu a ona tam pak není. Slibujou, že to bude fungovat a ono to pak nefunguje. Slibujou, že to bude efektivní hned od začátku a jiné jako marketingový bláboli. A ono to tak není. Prostě není to, z mýho pohledu to jako nebyla pravda. A protože jsem fakt hledal a hledal jsem těch systémů fakt hodně, jsem jich vyzkoušel. A v tomhle smyslu jsem musel lhát, že jsem starší, než jsem ve skutečnosti byl, aby mě pouštěli na tréninky k vojákům, aby mě pouštěli na tréninky k vyhazovačům, takže v 15 jsem musel lhát, že je mi mnohem víc, abych vůbec mohl trénovat. A podobně jako s vojákama, s výsadkářema v té době jsem musel jako cvičit a na zapřenou, aby mě tam vůbec pustili. A tak to pro mě jako znamenalo, že ty systémy prostě nejsou efektivní a když nejsou efektivní pro mě, jako pro někoho, kdo má třífázový tréninky a trénuje fakt jako na dřeň, tak jak pak mají fungovat jako výrazně slabším. Takže vadilo mi, že lžou na jedné straně a na druhé straně a to pro mě bylo o tom, že jsem jako pořád chtěl věřit tomu, že takový systém buď může existovat, nebo může vzniknout a může jako reálně chránit slabší. To pro mě byl nějaký vstupní motiv. Mhm. Za těch 20 let, co to děláš, co tam byla pro tebe největší výzva? Tyjo, to je dobrá otázka. Největší výzva? Hele, asi úplně největší výzva to byla, když jsem byl poprvé v Mexiku. To bylo 10-11 let zpátky. A protože mě tam jako pozvali, protože se v Mexiku doslechli o tom, že jsem dobrý, tak mě tam jako pozvali. Řekli něco jako... Hele, nechceš, aby ten tvůj originální systém a byl oficiální systém mexické policie? Tak jako na to úplně neřekneš, ne? Tak jsem se vydal na cestu a cvičil jsem tam skupinku instruktorů při té první cestě, která byla komplet složena jako z elity toho Mexika. Tam se jako povedla výjimečná věc, že se do jedné skupiny vešlo několik olympijských vítězů, vešlo se tam několik MMA jako šampionů, dokonce jeden super těžký váze pro panamerické hry, pro severní i jižní Ameriku. A mimo jiný tam byli prostě lidi od speciálních jednotek, a který, když tam přijdeš a koukají na tebe tím zádumčivým pohledem na úrovni a hele, já už jsem jako podříz 20 chlapů, ty budeš 21. A je jich tam takových 20 a všichni na tebe jako čumějí na úrovni uříznutí palice, co tady děláš. A no, ty si jako zjednáš ten respekt jedině tím, že jako zmastíš všechny ideálně na jednu. A tak to byla jako fakt výzva. A protože o těchto lidech se jako točí filmy o tom, jak krvavě potlačili a vzpoury v mexických věznicích tím, že jako řezali hlavy. A takový lidi tam jsou, přímo jejich instruktoři, a říkají, no tak jako něco jsem si zažil. To bylo dost cool a to byla slušná výzva. To bylo jako na úrovni, odsaď jako neodejdu po svých, anebo to vybojuju. To byla fajn výzva, jedna podobný. Tím, že to Mexiko je sama o sobě mnohem nebezpečnější země, než jsme zvyklí tady, mají oni obecně lepší výcvik? Je to tam celý posunutý? Jsou dál než my? Jak v čem a jak kdo by se jako hodila odpověď? Oni to mají zajímavý tím, že a my jsme tam cvičili bodyguardy, cvičili jsme tam a různý speciální jednotky, většinou od výsadkářů. A cvičili jsme tam různý bodyguardy, který jako byli vlastně jako často v ochrance těch v té době nejbohatšího muže planety. A tyhle ty lidi a jsou jakoby specifický tím, že jednak tím teda fakt žijou, protože pro ně to jako není trénink. Pro ně to je o tom, že a oni tam opravdu nechají
jak se říká, na tý žíněnce necháš jako hektolitry krve a potu a tady ten respekt je jako opravdový. Oni se jako na nic nehrajou, protože když ti pak ukazují ty jizvy a tady mě pobodali, tady mě pořezali, tady mě prostříli, tady mě pokousal pes a tak, tak jako je ti skoro trapný ukazovat ty vlastní jizvy. Ale jako vtipnější je, že ty lidi jako vědí, že v řádu dnů to, co se učí teď v té tělocvičně, použijou jako na tru. To znamená, že oni do toho jako fakt dávají mnohem víc, protože jako vědí, že to je pro ně životně důležitá znalost. Takže tím je to fakt jiný přístup, komplet. Na druhou stranu, jako z toho mýho pohledu, jsou vlastně Evropani obecně, že za mnou jezdí lidi z celé Evropy, aby se mnou zacvičili. A často nějaký specialáci. Každopádně ty Evropani jsou jako jiný v tom, že jsou to mnohem větší atleti, mnohem větší sportovci, řekněme. Mají jako technicky mnohem lepší bázi těch provedených cviků, toho jak technicky dokážou precizně cvičit, tak Evropani jsou na tom líp. Mexičani to jsou takový muly. Tam si prostě musíš představit, že on si jde jako zaběhat do hor a oblíkne si pneumatiku od traktoru. Jde se proběhnout. To je jako jeho běžný trénink. A ukazuje ti to jako, no to jsem si dal ráno, abych se rozcvičil na dnešní 12-hodinný seminář. OK. Jsou jiný. Jsou fakt jako jiný. Jak mentálem, kdy prostě jako úplně jinak vnímají jako smrt, jako esenciální součást života, jako prostě něco, co jako potkávají až příliš často, mají úplně jinak vnímají a to nebezpečí, tu bezpečnost obecně, protože každý jeden z nich tam měl jako někoho v rodině unesenýho, někoho v rodině unesenýho na rozřezání na orgány. Jako tam se unášejí lidi na orgány. Takže OK, jo. Ale vyprávějí ti tam, jak prostě ztratili biznis, protože měli fakt hezky rozjetou restauraci a museli ji prodat, aby mohli vyplatit sestřenici, kterou unesli. A to ti tam říká jako kluk, který o té bezpečnosti fakt něco ví. To znamená, jakoby oni úplně jinak vnímají tyhle ty věci. A na druhou stranu jsou jako úžasní v tom, že jsou jako fakt přátelský, fakt milý, fakt jako hrozně ochotný, hrozně rád za nimi jezdím, protože tam ta míra toho jako docenění toho, co jim přinášíš, jako zas násobně větší. Já jsem slyšel, že v tom Mexiku spousta věcí funguje jako dost specificky. Posledně se vyprávěl historiku o tom, jak se tam tamní šéf výcviku policie stal tamním šéfem výcviku policie a bylo to něco, co si v Čechách jako moc neumíme ani vysnít, že by to takhle mohlo být. Možná víc? A tak jednoduše, jo. Naše zkušenost třeba s výcvikem policajtů v Čechách je taková, že jako můžeš mít sebe originálnější systém, který řeší víc věcí a přesto je to prostě nějaká byrokracie a nějaký prorůstání. Velmi pomalu, krůček po krůčku. Jako teď se snad jako svítá na lepší časy, ale je to jiný. V Mexiku je to o tom, že hlavním výcvikářem se stane člověk, který si kondičně jde zacvičit krav magu do místního parku. A tam prostě něco jako vstínuje si, aby jako nevypadl z formy. A obestoupí ho jako partička jako nařachanejch, vošklivejch Mexičanů, který jako říkají, co tady jako děláš? Co si jako myslíš, že tady děláš? Říkám, tak nic, jsem si tak jako cvičím. Říkám, to vypadá drsně, já si tě vyzkouším. A ten člověk tam říká, OK, super, dneska tady umřu. Jako, není cesta ven, budu to muset vybojovat. A nějakým způsobem tam jako se do něj a pustěj. On je jako fakt vymlátí. A oni mu ukážou placku a řeknou, tak to ne, já jsem tady jako místní detektiv, já jsem tady policajt, půjdeš s náma. Tak super, takže skončím v mexickém lapáku, protože mě někdo jako v parku napad. A já jsem se bránil. Nicméně chlapu prostě veme a doslova za flígreho jako dotáhne ke svýmu nadřízenému, což je prostě opentlený generál s miliardou odznaku. A říká mu, tenhle ten chlap mě právě zmlátil v parku. A já jsem úplně jako nechtěl, možná došlo k nějakému nedorozumění. Ne, ty tomu nerozumíš. To znamená, že já už nejsem nejlepší v mexické policii. Já jsem tady místní hlavní výcvikář a ty jsi mě zmlátil, takže teď už nejsem nejlepší já, teď jsi nejlepší ty a ode dneška budeš hlavní výcvikář ty. To se stalo našemu známému, který nás tam dostal. Máš tam nějaký jiný podobný specifický zážitek v Mexiku, takový to, jako tohle byste nezažili jinde? Jo, asi spoustu, ale
těžký vybrat jako jeden, protože to je jako jedno velký dobrodružství. Tam, já nevím, namátkou, a když jsme tam cvičili s dolarovým miliardářem, který byl zároveň šéf agentury, zároveň byl absolvent mexického West Pointu a člen speciálních jednotek, ale stal se z něj prostě jako multimiliardář v rovině, má vlastní bezpečnostní agenturu, která má hodně přes 30 000 členů. Tak třeba tenhle ten člověk, toho na ulici unesli. A dostal se z toho tak, že ve chvíli, kdy ho jako nacpali do auta a hodili ho jako na zadní sedačku a odjeli s ním, tak neměli čas při tom únosu ho prošacovat. Takže dolarový miliardář se z té situace dostal tak, že se z toho prostě vystřílel. Vytáhl vlastní bouchačku a ze zadní sedadla je prostě prokropil a utek z toho auta. Třeba. Jiná podobná storka tam byla s velitelem výcviku, a který to tam celý organizoval, mimo jiný to byl jako prezident mexický Krav Magy. A jako fajn kluk, super, super, pozval nás tam s tím, že prostě bych chtěl něco efektivnějšího. A tomu se třeba stalo to, že byl někde večer na party a zaklepal na ní chlap, na okýnko mu zaklepal chlap s brokovnicí a prostě vystřelil. A ustřelil mu půlku čelisti. A tenhle chlapík byl takový drsňák, že z toho auta nejen jakože vylez, ale domlátil chlapa s brokovnicí, prohodil ho výlohou, doslova ho tou výlohou přeříz. OK. A pak běžel 3 kilometry do nějakého obytného bloku, kde bydlel jeho kámoš, bez půlky v obličeje. Aby mu bez půlky v obličeje skrz kukátko ve dveřích, při bouchání na ty dveře, jako vysvětloval, že je to on, že ho jenom nemůže poznat a že mu jako momentálně chybí půlka tváře a že bylo dobrý, kdyby se o ně postaral. Jako tohle je ta mexická odolnost v pravém slova smyslu. Pak ti tam ukazuje, jak prostě fakt nemá čelist, jak fakt má vydávací zuby. Jako, ty bláho. Takže jak storek je tam dost. A jak to vypadá s Mexikem teď? Působíš tam, jezdíš tam pravidelně, děje se tam teďka něco? A teď je to tam trochu jako komplikovaný, stejně jako všude. A jako covid je v Mexiku svým způsobem ještě komplikovanější než u nás nebo v Evropě. Oni i za normálního stavu to mají jako hodně komplikovaný, takže jejich místní vláda tam na ně jako zkouší sociální experimenty na úrovni, jako kdy už se začnou bouřit, když jim vypneme vodu a když jim přestaneme jako dávat dodávky a tepla. A nebo prostě nabouráme jako zásobovací řetězec v potravinách. Takže to je jejich normální stav. A teďka s covidem je to samozřejmě jako ještě komplikovanější a problém. Nicméně máme tam teďka vybranýho šéf-instruktora, který už za náma měl přijet, aby se tady s náma vycvičil nebo dovycvičil. A je to člověk, který jsme tam potkali shodou okolností právě před těma 10 lety. A od té doby s ním pravidelně trénujeme. A teď by se z něj měl stát šéf-instruktor pro Jižní Ameriku a priori pro Mexiko. Takže to bude takový náš nový model franchise pro Mexiko, který bude jaký specifický. A věříme, že by tam mohl zachránit mnohem víc lidí než u nás. Tady máme něco přes 80 zachráněných životů v Čechách. Tam předpokládáme, že bude jako každý jeden člověk, co projde výcvikem a že to použije. Takže čekáme, že ty výsledky tam budou ještě zajímavější. Teďka na chvíli zpátky do Čech. Spousta bojovníků možná teďka o SROADu slyší úplně poprvé. Jasně. Jak funguje v Čechách? Kde je možný si ho zacvičit? Jak to, že je méně známější než Krav Maga? Mm. Jak to máš v Čechách? Dvě části odpovědi. A proč jsme méně známí než jako jiný styly? Protože jsme se na to jako jednoduše moc nesoustředili. My to děláme 20 let, ale jako realita je taková, že jako větší podnikání z toho je posledních 10 let. A 90% těch našich klientů byly firmy. To znamená, my za sebou máme všechny psychiatrické léčebny, různý sociální azyláky a jiný jako konfliktní pracoviště. A to pro nás bylo vlastně jako důležitější v tom objemu toho, kolik lidí můžeme vyškolit a tím pádem kolik životů můžeme zachránit. To pro nás bylo vždycky podstatnější. Teďka jsme to trochu přeorientovali a více soustředíme právě i na veřejnost a více soustředíme na to, že vyrábíme online kurzy a další věci, které nám jako dávají smysl a už z nich máme první zachráněný životy, což je samozřejmě jako super, že to jde. A i ty online kurzy jako děláme jinak a jsme v tom jako specifický. Víc nám jde o to, aby se to lidi fakt naučili a tak. Nicméně, odpověď dvě. A teďka se otvírají franchise, otvírají se kluby, takže máme celou řadu a teďka máme asi 20 lektorů v Čechách a přibývají nám lektoři krajský, který cvičejí v různých velkých městech. Takže přes webovky se dají najít konkrétní kluby, které se teď otvírají.
u nás a na Slovensku. Zmiňoval jsi Mexiko. Jsou teda ještě nějaký další země, kde jsi aktivní? Teď nám do toho hodili vidle covid, protože přesně před covidem se nám jako dařilo otvírat franšízy po Evropě. Měli jsme velmi úspěšnou kampaň na franšízanty. Tam se hned z prvního kola se nám přihlásilo přes 30 opravdu výjimečných bojovníků z celé Evropy. Hodně tam teda dominovali lidi ze Švédska a z Holandska. To bylo zajímavé, že tam o to byl větší zájem. Takže tam už byli nějaký jako předvybraný zajímavý lidi, který by to jako fakt byli zajímaví jako kandidáti. A často se nám tam hlásili nějaký, jeden z hlavních švédských výcvikářů pro armádu se nám tam přihlásil a nějaký chorvatský výcvikáři z policejních a speciálních jednotek a nějaký specialista nebo nějaký bojovník, šampion zase v nějakém kickboxu, něco podobného. A který dělal bodyguarda a vyhazovače a jako takovýhle typy se nám tam hlásil. Dost jsme se těšili na to, že si s nima zatrénujeme, ale zatím jsme to jako neposunuli o ten level dál, že bychom je fakt viděli, že bychom se je fakt vyzkoušeli. Ale je to škoda, jinak bychom v téhle době už asi a měli první franšízy a Švédsko-Holandsko. Ještě nějak ovlivnil covid tvoje podnikání, mimo to, že za tebou nemůžou lidi jezdit? No, řekl bych, že dost výrazně. A u nás to znamenalo asi 90% jako ztrát v příjmech standardních, protože jsme najednou nemohli školit firmy, najednou jsme nemohli dělat velké věci. A museli jsme omezovat právě výcvik lektorů, který už bychom v té době, nebo jinak už bychom měli připravený líp. A zase na druhou stranu, jako povedlo se nám vlastně vytvořit úplně nový produktový řady, povedlo se nám dělat ty online, na který jsem docela hodně pyšnej. Povedlo se nám dělat jako velký kampaně, máme docela sledovaný videa. Takže jako povedlo se nám velmi dobře jako podnikatelsky najet na druhou větev. A vedle toho se nám zase povedlo jako dost unikátních kurzů připravit. Takže myslím, že to pomůže. Myslím, že konečně jsme měli jako čas na věci, ke kterým se nikdy nemůžeme dostat. Takže pro nás vlastně covid dobrý. Něco z toho jsem zachytil. A jak se dá dělat sebeobrana online? A na první odpověď by jako logicky znělo blbě. Jako je to pro většinu lidí asi stejný, jako by ses chtěl učit sebeobranu z knížky. Ale já myslím, že je to spíš o tom, že jako lidi mají, podobně jako u klasické sebeobrany, mají lidi blbou zkušenost a moc jí nevěří a proto musíme jako vlastně dělat osvětu, aby šli k nám, že to fakt děláme jinak. Tak podobně je to v online kurzech. Když si koupíš normální online kurz z nějakých bojovek, tak se tam prostě 2 hodiny chlapík předvádí, co umí s karambitem. Jako bezva, ale ty lidi se z toho nenaučí nic. My to děláme úplně jinak a ty naše online kurzy jsou postaveny na tom, že jednak se tam snažíme promítnout zážitek, takže i přes online kurzy ty lidi řeší nějaký modelový situace, takže si aspoň zarámujou, co jdou vlastně řešit, to je důležitý. A druhá, což je důležitější, ten kurz je opravdu postavený jako výcvikově. To znamená, i pro toho zkušeného bojovníka tam jsou jako stovky různých drillů na cvičení. I s přihlednutím k tomu, jestli ty lidi doma mají vybavení nebo nemají vybavení, jestli cvičejí solo nebo cvičejí s sparingem, aby to prostě dávalo smysl a mohli si z toho naučit co nejvíc. Mohli si to co nejvíc odníst. Takže jako máme už zkušenost s tím, že to doopravdy jde a opravdu už máme i první zachráněné životy z lidí, kteří teda absolvovali teda první pomoc v rámci nějakého bloku té sebeobrany. A paradox je, že prostě to jako i tohle stačilo. Že je pro nás super, jako zajímavý. A dává nám to teď ohromný smysl. A tyhle ty kurzy jsme teď napřekládali do angličtiny, překládáme je do španělštiny a děláme první kampaně v Indii, který zatím vypadají, že budou hodně úspěšný. A potažmo máme nějaký jsme druhá česká firma, která inzeruje na prestižním americkým vzdělávacím serveru. Právě s kurzama, teda se byl brany v angličtině. Taky jste začali být hodně aktivní na YouTubeku. Mm-hmm. Asi nejsledovanější seriál, co tam máte, jsou Bullshit techniky. Jasně. A jak to vzniklo, motivace tohleto točit? Potažmo, co jsou takový největší bullshity, co jsi potkal za tu dobu, co to děláš? Ty bláho, toho budou jako fakt stovky. A ono jako v každém stylu se dají jako najít prostě naprosto nerealistický koncepty, techniky nebo pojetí. Ono to samo sobě může fungovat, když ten člověk jako trénuje 20 let. Může.
Já si myslím, že to je problém i pro hodně trénovaný lidi. Ta moje zkušenost je taková, že za mnou jako naši lektoři jsou vždycky instruktoři jinde. Takže máme dost prostoru to testovat. A vidíme prostě, jako jak absurdní věci a tam vlastně v různých stylech jako fakt procházejí. A mě to vždycky jako straší, jako vysloveně mě to děsí, když si představím, že ten systém sám o sobě jako někde habruje, má tam někde fakt jako mezery, které jsou očividné, a ještě ho navíc má jako používat někdo, kdo je fyzicky slabší a není úplně vytrénovaný. Že to je jako jasný recept na katastrofu. Takže tím, že se ve mně jako pění krev pokaží, když něco takového vidím, pokaží, když tomu uvěří někdo na úrovni věřím věcem z filmu, je hrozně podobný. Prostě holka uvěří tomu, že jako, jak by ses ubránila? No, ubránila bych se tím, že někoho nakopu do koulí. Jo, zkusila jsi to někdy doopravdy? Protože to nefunguje. Protože bys musela mít ohromný štěstí, protože by to muselo být perfektně načasovaný, protože bys musela perfektně trefit, protože on by se to hrozně nemohl hlídat. A ve všech ostatních případech to znamená, že jako lehce natočí pánev a ty už netrefuješ nic a jako promarnila si jedinou možnost. Plus, když se to trénuje v těch klasických bojovkách, tak ti nikdo neříká, jako bude to fungovat, když to perfektně načasuješ a budeme tě trénovat v tom, abys to dobře načasovala, abys věděla, co mu říkat, abys odvedla pozornost, než ho tam kopneš. To se prostě nestává. Takže jasný motiv. A jako už jsme zase zpátky u, jako jestli se lže, tak je něco špatně. Kde tohle to vzniká, když jsou nějaké ty techniky vyloženě jako nesmyslný a jde vysvětlit to, že jsou nesmyslný během dvouminutového videa, tak jak to, že to doteď někdo cvičí? To je dobrá otázka. Já odpověď samozřejmě nemám. Museli bychom se jít ptát jako instruktorů, kteří tohle trénujou, cvičejí v tom někoho a často tomu jako i věří, že to funguje, protože se jako nikdy nevyzkoušeli jako reálnější odpor, protože jako jim tam je dost tradiční, že když tam je nějaký jako instruktor sensei a všichni k němu jako vzlížejí a on tam má nějakou autoritu, tak to, co řekne sensei, je prostě univerzálně pravda. A je to už na úrovni nějakého náboženství. To stává fakt hrozně často. Takže tam úplně jako je nějaká absence nějakého kritického myšlení a nějakého, jako nějaký chuti logicky to ověřovat. Protože je to jednoduchý. Jako buď chceš cvičit s náma, tak to dělej takhle, anebo nad tím pochybuješ, tak běž pryč. Jako my o tebe nestojíme jako vožáka. To je hrozně častý koncept, hrozně častý přístup. Nicméně, chci věřit, že ty instruktoři to myslejí dobře, že chtějí těm lidem pomáhat, když je tohleto učej, ale dost možná opravdu nemají jenom ten jako kontakt s jako reálnějším pojetím toho odporu, řekněme. Často úplně stačí, že spousta těch systémů jakoby funguje, řekněme, proti holý ruce, ale úplně selhává, když se ten útočník vezme do ruky nůž. Najednou se úplně jako změní parametry, najednou se úplně změní styl, najednou je to jako celý o tolik víc dynamický, o tolik víc brutální, o tolik víc jiný, než to, co cvičili na úrovni, co mám dělat, když do mě strčí. Že najednou to jako úplně brutálně začne selhávat a ono moc stylů na nože netrénuje. Hodně stylů říká jako buď to vůbec nemá cenu, to jako stejně nemá šanci, anebo trénují naopak jako pseudotechniky na úrovni, jako ten výpad je prostě jeden, stačí jeden jednoduchý blok, jedna jednoduchá rána a útočník prostě přestal útočit, přestože je to feťák, který je připravený tě tam jako dekapitovat, rozkuchat někde ve sklepě. Tak to prostě nebude vypadat, to je problém. Pusť si jakýkoliv video z YouTubeka na úrovni reality, jako hned ti dojde, jako na co je potřeba si připravovat. Kdybych teda teďka chtěl jako divák tohohle videa zjistit, jestli sám náhodou necvičím něco, co bullshit je, bude tohle ta cesta, jak si to jako vyzkoušet? V první řadě je potřeba jakoby uvědomit si, na co trénuješ. To znamená, jestli trénuju na rvačku, tak mi prostě bude stačit, že jako trénuju údery a bloky a něco podobného. Prostě je to nějaká strkanice a ono to nějak dopadne. Pokud trénuju na to, abych jako zachránil sebe a svoji rodinu v situaci, kdy nás feťák napadne s nožem a na tohle se chci připravit, tak musím jako opravdu velmi kriticky se dívat na každou jednu techniku, kterou cvičím a prostě ji prověřovat tím, že na tom tréninku trochu zlobím. A velmi rychle mi začne jako docházet, jako tohle by nefungovalo ani našemu trenérovi, jak to má potom fungovat mně. Tím vás nenavádím na jako trénujte nebezpečně, jo? To vůbec ne, to je jako vůbec. Pojďte na náš trénink, tam můžete zlobit. Ale jako ten mechanismus je jiný. No ale samozřejmě už jen to, že si uděláte vhled do toho, podívám se na reální videa,
reální konflikty z ulice a vidím, jak je to rychlý, vidím, jak je to brutální. A teď jako přemýšlím nad tím, jestli by mi tam ty techniky fungovaly, jestli by mi stačilo to, co umím, jestli by mi dali ty lidi prostor na to, abych kopnul, jestli bych vůbec věděl o tom, že mě najednou ta rána jako přilítne a tak dál, a tak dál. Většinou v drtivé většině ne, v mých zkušenostech. Je to jako jiný. A znova vůbec netvrdím, že jako žádný jiný styl než nás jako nefunguje. To vůbec není pravda. Vůbec. Ale je ohromný rozdíl mezi tím, jestli trénujete bojový umění a je to celý o disciplíně, jestli trénujete bojový sporty a je to v zásadě o kondici a případně o nějakým jako reálnějším načasování. Ty sporty v tomhle jsou jako blíž té ulice než co jiného. Jestli trénujete klasickou sebeobranu, to je většinou taková jako nepovedená kombinace bojových umění a bojových sportů a bavíme se o... Je to přesně ten jeden výpad a ty útoky prostě realistický nejsou. Předem víte, že jste o tom, že budete napadený, předem víte, co se tam bude dít a tak dál. A to všechno je prostě z pohledu té ulice jako non-real. A nebo jestli trénujete reálnou sebeobranu a těch je fakt jako pár na světě. V tomhle smyslu na úrovni, kdo vás připraví na aktivního střelce a opravdu trénujete, že po vás někdo na tréninku začne střílet, byť bezpečně, ale tak, abyste si doopravdy vyzkoušeli, co se bude dít předtím, co se bude dít přitom, jak se ošetříte, když tam odtud vypadnete a někdo vás zasáh. To je prostě jiný. To je jiný. OK, a tohle, co zmiňuješ, nebo zeptám se jinak. Dejme tomu, že dělám MMA a teďka půjdu na cvičení k vám. Jasně. V čem to bude jiný? Co bude to první, co mě zaskočí? V čem bude ten trénink vypadat jinak? Myslím si, že jsem zvyklý na plnou rychlost, plnou dynamiku. Tak zrovna to MMA jako nebude úplně dobrá volba toho velkého rozdílu. Protože to MMA a... Z našeho pohledu bude to MMA jako nejblíž té realitě, co se dá hledat v bojových sportech. Takže tam zdaleka jako nenajdem jako ten konfliktní prostor tak velký, jako na úrovni, hele, učím se jenom kopat a je to olympijská disciplína. Ale jako na ty kopy prostě nemám prostor, protože nožem se útočí pod metr. V tom MMA a největší rozdíly pro MMA, že se to teda zmínil, z našeho pohledu budou o tom, že hodně těch věcí bude končit na zemi. Na té zemi se s tím člověkem bude štít jako prát a zápasit do nějaké jako dobré pozice a potrvá prostě desítky vteřin, než ho ubojuješ, vystane ring a nějaký odpor toho člověka. A realita s bojem na boj na nože je taková, že většina situací končí do 7 vteřin. Takže spočítej si, co je 7 vteřin v tom boji a v tu chvíli už jsi kompletně rozsekaný tím nožem. A jestli jsi do té doby jako něco nepředved, z té situace nezmizel, nevzal si do ruky nějakou zbraň, proto abys měl aspoň nějakou šanci, tak jsi to jako hodně jako pokaňhal a jako pravděpodobně i ten opravdu zkušený fighter bude jako dost zaskočený tím, že to je mnohem rychlejší, mnohem brutálnější, je tam mnohem víc zásahů, než by byl jako ochotný akceptovat a není tam jako moc čas na nějaký střetný boj a na nějakou jako taktiku tohohle typu. Tam bude problém. Nemluvě teda o... I když by tam nůž nebyl, tak se pojďme bavit o MMA fightu proti 2-3 soupeřům. Že mají baseballovou palku, že tě na zemi ukopou, když jednou schodíš a tam ho zapáčíš. Jako bude to problém. Myslím, že se blížíme ke konci. Je něco, co by si vzkázal divákům, ať se týká jejich tréninku, jejich cvičení, toho, jak nad tím uvažujou. Cokoliv na závěr? Ježíš, je super, že trénujete. Je bezva. Ať trénujete cokoliv, tak je to vlastně super. A jediný, na co dejte pozor, je, aby z toho nevznikaly zlozvyky, protože tu realitu jako navnímáte jinak, než pak doopravdy bude vypadat. To znamená, jestli se chceme připravovat na realitu, tak musíme reálně trénovat. Jestli se chceme chystat na to, že máme jako reálně ochránit rodinu, tak v tréninku musíme někoho chránit. Jestli se chceme chystat na to, že jako to nebude o jedné ráně, ale těch ran bude fakt jako spousta, tak se chystejme na to, že taky budeme zraněný a taky se chystejme na to, že to taky bude mít nějakou právní dohru, protože prostě žijeme v právním státě. Tohle všechno dohromady z vás dělá chytrýho bojovníka, který pak není zaskočený, když se do té reality dostane. Může vám to zachránit život už jenom to, že některý principy z toho tréninku zpochybníte. Trénujte chytřej, trénujte líp. To by bylo poselství. Bezva, kde ti lidi najdou, kde se dozví víc? Mrkněte se na www.sorudo.cz a tam se můžete dozvědět spoustu. Hlavně se mrkněte na náš YouTube kanál a lajkujte, šerujte, odebírejte náš kanál. Můžete tím podpořit právě to, že se snažíme vlastně dostat tohleto know-how mezi bojovníky, kterým to může zachránit život.